Lidi, koukejte, to je věznice. To je vysoký. To je Topolin existuje, nevím, ale jo. V České republice. Jo. Minimálně. A to jsme my. My jsme Filip Topol. Vidíte? Vizitka Schillera Vacka. Filip Topol. Tamhle? Ano, Filip Topol. Tamhle? Filip Topol. Yes. Nevím, kdo to je, ale tohle ten pán do toho filmu, to je on, tamhle. Točo. To je West Hill, to je vám... A čem muza? Já taky cítím, že je to moje muza. Doufám, že mě přijede tramvaj. Tak jo, takže pojedeme do nádražky, tam se ožerem a pak se uvidí. Ja,